Ahoj Asterixi. Ahoj Obelixi. Co jsi tak sousmnej? Co se stalo? No podívej se, za hradbami jsou Římani. Kde jsou? Kde jsou? Pust mi na ně. Nej, počkej, Obelixi, to nezvládneš sám. Proč? Podívej se, kolik jich je. Tyjo, ty je. Co budeme dělat, Asterixi? No, potřebovali bychom posily. A kde se ženeme? No, já vím o jedné galské vesnici, jmenuje se Vendrině. A tam je plno statečných bojovníků. Taky pozví, ne? Haló, vendrýští bojovníci! Přijďte nám pomoct porazit Římany. Každý odvážný bojovník nech se dostaví 21. srpna na faru ve Vendrini. Každý bojovník se počítá. A na závěr si opečeme kaňoura, jo! Samozřejmě vás zvou Saleziáni. Jo, vy vlastně nevíte, kdo to jsou Saleziáni. Georgi, představíš je? Před chvíličkou mluvila mládež o Salesiánech. No a já, Jiří Voclavek, jsem Salezián. V této chvíli ve Zlíně, pocházím odsud z Vendrině a společně s mládežníkama, s animátorama ze Zlína, z Popradu, z Vendrině, z Prahy vytváříme ten program, prostředí, aby tam mohli přijíždět ostatní mladší účastníci, aby se těch herních odpolední mohli účastnit děti, mládež. Salesiáni jsou řeholní společností, patří do katolické církve a tvoří kněží a řeholní bratři. A jsme rozmístěni po celé České republice. A tak každý den je uprostřed těchto mladých, kteří tvoří ten program, kteří mají určitý díl své zodpovědnosti, je vždycky minimálně několik Salesiánů, včetně mě, který jsem tam na celou dobu.